Urania uvádí autobusy v jednom kole. Jednooký Roger. Roger, náš autobus z letiště, měl jednoho dne hodně práce. Všichni nastupovat. Jezdil na letiště a zase zpátky snad celé odpoledne. Tamhle. Všichni nastupovat. A když konečně jel svou poslední jízdu, ani už nevěděl, jestli jede na letiště nebo zase z letiště. Ach jo. Vsadím se, že nevíš, jestli jedeš na letiště nebo z letiště, že ano, Rogere? Vypadáš moc unaveně, drahoušku. Nesmysl, klidně bych jel ještě několikrát, kdybych musel. Právě přiletělo další letadlo. Vypadá to, že Roger bude muset ještě zajet na letiště. Tak já pádím. Roger je až příliš starý na to, aby se tak honil. Jen se neboj, pojedu s ním, abych se ujistil, že se mu nic nestane. Už jedu. Jupi. Ale jak se Roger vracel zpátky na letiště? Ještě jedna cesta a pak už si moje kola odpočinou. Začalo mu najednou blikat jedno světlo a pak úplně zhaslo. Copak? Co se to stalo? Roger najednou skoro nic neviděl. Vždyť já skoro nic nevidím. Kudy pak se jede k letišti? To jsou mi věci. Fíha. Jejda, dneska vypadá vchod na letiště nějak jinak. Tady vůbec žádné cestující nevidím. Juhu, haló. Asi budu v nějaké jiné budově. Nakonec Roger našel cestu ke vchodu do letiště. Všichni nastupovat. Ale když se Roger vydal na cestu domů, zase se ztratil. Jejda, kam pak mi zmizela hlavní silnice? Co se to dělá? Ještě není tak pozdě, aby byla takhle prázdná silnice. Jejda. Hopla. Asi jsem musel někde špatně zatočit. Ach jo. Chudák, Roger. S jedním světlem byla cesta domů opravdu těžká. No, a teď budu mít moc velké zpoždění. Roger se snažil najít cestu zpátky do města a Semi ho pořád hledal, ale nemohl ho najít. No ne, pořád vidím jenom nějakou motorku, jak jezdí kolem dokola. Ale počkat, co když je to on? Když Semi zjistil, že to není motorka, ale Roger s jedním světlem... Roger, počkej! ...honem za ním ujížděl. Roger, počkej! Ale Roger ho vůbec neslyšel. A když konečně odvezl své cestující na nádraží... No konečně. Nebylo to vůbec nádraží, byl to velký obchod. Ale tohle přece není nádraží. Kam to sami zajel? Naštěstí ho Semi zrovna našel. Já tě hledal snad úplně všude, Rogere. No, mám pocit, že jsem se nějak ztratil, Semi. Haha, tak pojď za mnou, povedu tě domů. A když se vrátili do garáže, ostatní autobusy byly moc rádi, že je zase vidí. Tak tady jsi, Rogere. Víš, moc jsme se o tebe báli. Co pak se ti stalo, Rogere? Ale vůbec nic, kde pak? Jen jsme špatně zabočili, že ano, Semi. Kde pak jsi ho našel, Semi? Stál hned vedle obchodu. Víš, měl by ses to světlo nechat zpravit, Rogere. To je pravda, taky by ses mohl někde ztratit. Ale Roger už ani neodpověděl. Byl tak unavený, že už dávno spál. V českém znění Libor Terš, Tomáš Uřička a Marcel Vašinka. Překlad Jana Beránková, úprava Marcel Vašinka, zvuk Alexandra Vrbata, režie Miroslav Walter. Českou verzi vyrobilo BZ Studio v roce 2007.
trying to get you there on time.